Nastasia Zarická skončila těsně před branami hlavní soutěže, když pohledla Stefanie Foglové 4-6, 2-6, tak kde se to dneska lámalo podle vás? Tak já si myslím si, že se to lámalo dneska právě v koncovkách těch gemů, že si myslím, že jsme měli docela vyrovnané gemy, že se mi tam podařilo zahrát hodně skvělých akcí a poté vlastně si myslím, že v koncovkách, že když jsem třeba měla nějaké breakbally, tak ona právě se s tím dokázala lépe vyrovnat a to si myslím, že bylo vidět, byly vidět její zkušenosti právě, že já mám ještě co dohánět se v téhle oblasti. Prvním se tu tam ona vedla, ale vy jste ji dokázala ještě dotáhnout. Byl to takový nejsvětlejší okamžik, kdy jste věřila, že byste to mohla třeba ještě otočit nějak? Ne, tak já si nemyslím, že tam byl jeden nějaký nejsvětlejší okamžik. Já jsem se právě snažila bojovat za každý balon a určitě mě to, i když vlastně stavově to vypadá, že tam to bylo nejlepší, ale ono, ten výkon byl takový vyrovnaný, ale spíš si myslím, že v tom druhém setu ona už právě se lépe vyrovnala s tím větrem a mi chybovala. Přesto jste došla vlastně nejdál na takovémhle turnaji, tak jak to hodnotíte celou tu, vyhrála jste do zápasy těžké? Jo, tak já to určitě hodnotím pozitivně, právě jak říkáte, ještě jsem se dostala nejdál na WTA takhle pro mě, takže a právě jsem si měla možnost zahrát s takhle kvalitní hráčkou, takže z tohoto zápasu budu čerpat jenom pozitiva a budu se snažit je přenést i do svých tréninků. Hrál jste na centrálním kurtu, už přišli taky nějací lidi, tak bylo to taky zážitek? Jo, byl to pro mě zážitek, protože já ten centr přece jenom znám v trošku jiné podobě, bez těch tribun, takže to byla pro mě zajímavá a velmi, velmi dobrá zkušenost. Jak jste na tom teďka? Všechno v pohodě a kam třeba míříte dál? Tak já se zatím asi odehrám nějaké ligy v Německu a načerpám nějaké síly a potom zpátky do boje. Tak díky moc, ať se dáš.